Dává čišky, jo. To bude, hej, na Facebook toto. A teď jak dolů? Musíš tam, ale co musíš chytnout větve. Pojď, se pověš. Tam máš větve. A tu jsi panu na ty fiori. Chyť se tady za to. To je malá výška. Posuň, kaňu se posuň, oči. Hej, byli jsme, že to navodá, to patří. Ty to mám, já mám pro nějaký stav. To mě zajímá. Kálo, tady, nechceš tam zůstat? Jak na vodárce musíš? Jo, no, aby se spadl.